V pražských Čakovicích řeší problém s nedostatečnou kapacitou vzdělávacích institucí. Místní základní škola doktora Edvarda Beneše proto zahájila výstavbu nové budovy. Ta by měla obsáhnout 7 nových tříd a pobrat tak dalších 210 žáků. Pro nás je tato stavba, tato akvizice v podstatě nezbytná, protože my v tuhle chvíli máme kapacitu 1110 žáků a zároveň těch 1110 žáků máme, takže jsme 100% zaplněni. Od září máme opět už po třetí 7 prvních tříd, které v tuto chvíli fyzicky vlastně nemáme kam už dát. Takže pro nás jakákoliv stavba, jakýkoliv rozvoj je v následujících letech nezbytný, stejně jako v letech minulých. Nová budova základní školy doktora Edvarda Beneše by měla přijít přibližně na 110 milionů korun. Její výstavbu podpořilo ministerstvo školství přibližně 70 miliony. Zbytek dalo hlavní město. Kapacity v prstenci okolo Prahy i v dalších místech České republiky nedostačují potřebám. Blíží se silné ročníky populační, které do základní škol jdou, takže je povinností samozřejmě zřizovatele a státu se o ně postarat. Magistrát se na výstavbě také podílel, a to jednak finanční částkou zhruba 40 milionů korun, a jednak jsme poskytli městské části i budovu internátu, který jsme přestěhovali, a ten internát bude také v areálu základní školy a bude přestavěn na další učebny. Nová budova základní školy doktora Edvarda Beneše by v pražských Čakovicích měla stát už během příštího školního roku. Nové žáky by tedy měla přivítat v září 2019. Kristýna Svobodová, Televize Praha.